Kam ten mod, aktiváte to. Dejte odběr. Bíláčko. Squid Game je seriál, o kterém všichni ví, ale nikdo ho neviděl. Za celý svůj život jsem potkal 2 lidi, kteří seriál viděli, a jeden z těch lidí je moje anonymní karta, která se kvůli traumatu nic nepamatuje. V tomto videu vyždímám 2 minuty vašeho volného času a donutím Niedermana se na to podívat. Ty skurve kacaju. Pojďme si teda povykládat o Tintenfisch-Spiel. Vizuál. Seriál se dá rozdělit do 2 kategorií. William třese hrušku a tyto hry už jsem hrál. Povídám, že nesnáším ne. Pokud chcete seriózní promyšlenou show o hrůzách kapitalismu, podívejte se na první sérii. Pokud chcete, podívejte se na 2. sérii. Není to raketové inženýrství. A jelikož jsem strašně seriózní a inteligentní osoba, pojďme se bavit o 2. sérii, let's go! Většina lidí se shodne na tom, že 2. sezóna je horší než první. Ale já nejsem jeden z nich. Kdo potřebuje být seriózní? Já chci uniknout realitě toho, že schořím v pekle za svoji Google historii a nepsat video eseje o tom, jak je show cool. Příběh je až na první 2 epizody prakticky stejný jako první série. První epizodu hledá Gi-hun pana Sonika, na začátku 2. epizody pan Sonic umře a pak Gi-hun hraje hry. On už je hrál by the way. Postavy jsou cool, Thanos je absolutní and I love it. Gi-hun je Gi-hun a samozřejmě nesmíme zapomenout na... Takže pánové, toto je Samopal. Samopal. Also, český dubbing je banger, konec diskuze. Drž hubu, Swifte, neptal jsem se tě na nás. Já jsem napsal ani stránku scénáře, už nemám co mluvit do pí. Co se zbytku týče, hudba je banger a to by bylo všechno. No nic, dejte like a odběr, pokud je nějaká show.